Je naplněná, naplněná, až moc se jí daří. Zdar děcka, nafrněná, jo, protože všecko tady je nafrněný, tady prostě prší, je tady škaredě, před náma je červená, my jedeme přes Lond a přesto stojíme. A tady z toho právě my ujíždíme, tady z toho nafrněného světa a my se chceme dostat někam, kde je sluníčko a hlavně, kde je moře. My totiž zdálo jedeme k moři, jo! Je to super. A jdeme hledat vítr, je 6 hodin večer, pátek večer a my máme takovej sen a cíl do půlnoci se vykoupat moři. Jo. Ano, to ještě círku za náma. Jako. A vezeme tady celý hračkářství, jo. Mějte se, máme tady, prosím vás, takže surfboard, kiteboard, dvě silniční kola, samozřejmě trapézy, kajty, dole ještě pedalboardy. Tak děcka, vyjeli jsme z Brna, přestalo pršet, jsme tady na Mušově, svítí sluníčko a jak říká Dála, před námi je... Naše druhá láska. Ano, tohle je první totiž... První je Pringle a druhá je Pálava. Tohle je totiž naše láska, protože tohle je Mušov, Pálava, tyhle výhledy. Nebylo by to super, Dalibore, kdyby místo tady těch nádrží bylo to moře? A my bychom za půl hodiny byli z Brna prostě u moře. Ono totiž... Veslané. Ale pozor, to moře tady bylo. Tady kdysi, miliony let zpátky, tady to moře bylo. A z Brna byste to prostě měli půl hodiny k moři. Hold, no dneska to máme trochu dál. Nejsem si úplně jistý, jestli tam do půlnoci stihneme, ale já si myslím, že ještě dneska v noci tam budeme. U toho moře. A dívejte se teďka na tu Pálavu. Tohle poznáváte, my právě projíždíme Mikulovem a tady už vidíte všechny ty autobusy, které se tady štosujou takhle v pátek večer nachystaný na transport našich lidí na Jadran. Za sezónu až 1 000 000 obyvatel České republiky navštíví Jaderský moře, specificky chorvatský pobřeží. To znamená, 1 000 000 lidí jede z České republiky do Chorvatska, aby se vykoupali moři. No. Musíme tam jet, protože jinam se vlastně ani nedá, že jo. Tak děcka, dílčí úspěch, dosáhli jsme dálnice A5, která se samozřejmě stále staví mezi Vídní a hranicí, akorát teda na naší straně to moc nepokračuje. My směřujeme stále na jich, zatím vám neřekneme, kam jedeme, protože my to totiž ani moc nevíme ještě, kam jedeme. To se prostě uvidí, no. Tak my právě přejíždíme přes Dunaj, dívejte se na to. Tam jezdí někdo na wakeboardu za člunem, já to vidím a mimochodem tam vzadu tam je vlek a tam je Unocity a tohle je Vídeň, tohle je vlastně naše taková hlavní metropole našeho regionu, protože Brno vždycky bylo mnohem víc napojený na Vídeň než na kterýkoliv jiný město a my jsme to celkem vychytali, protože je 8 hodin a my teda jedeme po té odpolední koloně, takže projíždíme Vídní, nechtěl bych to zakřiknout, ale projíždíme zatím celkem v pohodě. Tak děcka, západ slunce, tam Alpy, vpravo Schneeberg, neboli sněžník, sněžka. Pokračujeme dál směrem na jih, neodbočujeme teda doprava, jako kdyby jsme jeli se zájezdem lyžovat na Štulech nebo na Semmering, ale jedeme pořád rovně směrem na jih. Děcka, my tady valíme a tady jede Bob, to jsou naši kámoši, my s nimi děláme zájezdy v zimě, ahoj, čau, čau. Mějte se na ně, ahoj, čau. Je to tam, ti jedou někam do Itálie a my jedeme taky na jich. Prostě se potkáme tady na dálnici v Říši, jedeme dál. Děcka, tak to jsou naši partneři Atlantika, my s nimi pořádáme lyžařské zájezdy a v létě oni jezdí na Gargano. Dalo, jaký je to na Garganu? Exkluzivní. Tam totiž
dámy a pánové, na Gargánu je super kajtování, jo. Já jsem tam jezdil na kajtu, na jet surfu, chodil jsem tam po horách. Podívejte se na epizodu o Gargánu, kterou jsem natočil, výjezd je prostě úplně top, dal jsem tam downwind. Vlastně od konce té pláže až úplně k těm skalám, fakt jako super. Ale děcka, to je tak strašně daleko, to je prostě z Brna 1450 km. Je to prostě štreka. Když se tak bavíme tady o tom Gargánu, my bychom jim mohli pustit kousek toho Gargána, co, jak jsem tam jezdil na kajtu. Tak my vám teďka pustíme kousek toho ježdění, těch zážitků na tom Gargánu a mezi tím se setmí a pak bude tma. Tak, blížíme se k moři, ale teplota nejde nahoru, ale naopak klesá. Aktuálně tedy 13 stupňů. Což tedy není úplně až tak jako hit paráda, ale já věřím v to, že jak přejedeme tady ty hory, to pohoří velebit a sjedeme dolů k moři, tak si myslím, že ta teplota stoupne a bude to tam takový příjemný na ten spánek. No a my už sjíždíme z Prusmiku do městečka Sen a jak sjíždíme dolů tady z Prusmiku, tak samozřejmě teplota jde nahoru. Aktuálně máme teda 18 stupňů. Já si myslím, že to se dá, ne? Dálo co? To už jo. To už je v pohodě. Tak děcka, my jsme u moře. Jedeme dál a tady je děcka 23 stupňů na jedno, jo? To máte 10 stupňů rozdíl z těch hor. A před náma je městečko Sen a známý to hrad, nebo řekněme tvrz. Před námi tvrz Sen. Mimochodem Sen, to je místo, které je úplně nejblíž z Brna k Jaderskému moři tady tímto směrem. Takže my jsme tady. Tak děcka, my jsme u moře, jsou 2 hodiny ráno, tady fučí jak svině, takže je naprosto nereálný, aby jsme spali ve stanu. Jo. My musíme všechno vyházet z toho auta a budeme spát v autě, protože tady v tomhle by se prostě ve stanu nedalo spát. Vítr je opravdu silný. Našli jsme tady místo pod tou zdí té silnice, kde by ten vítr mohl být slabší, ale stejně to buší a buší. My se teda jdeme ubytovat, jo? Jdeme se vyspat. Zatím čau, going out.